Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu... Fotku, smutná, No, koukněte se na tu fotku, vypadáme tam jak nějaký dva vožralové. A v dnešním videu bych jsem chtěl prostě říct, buď držu. Ty vole, já jsem selek! Sakra, já jsem selek, tady na nás bafli, ty vole. Já jsem selek, já jsem dostal infarkt. No tak jdeme k věci. Tyve, ne, tohle to ne. Tady nás vystrašili teďka. Klid, dobrý. Tak, no, jdeme k věci, takže otevřete si Chrome. Tak, dobrý, super. Hele, napíšete si sem A. Tak, appvn, stáhnete si tu aplikaci. Mám to stáhnout, nebo ne? Vlastně máš tam všechny věci zadarmo pak. Tak jo. Takže tady dáte, nevím, jestli to mám rád, stahovat nebo ne, prostě já vám to jenom ukážu. Dáte download a pak tam vlastně se vám to udělá, budete mít všechny hry zadarmo. Mám to teda stahovat nebo ne? Jo. Mám to stáhnout, a to určitě stahovat nebudu. No tak ne, tak. Právě my tady máme ty aplikace všechny. No a vlastně prostě dáte download, tam se vám pak zobrazí jako menu a dáte třeba, nevím, já to není ještě to menu, jo, tady budete mít třeba tady to. A tady prostě, no možná už je toto menu. A jako Pokémon Digger? Nevím, stáhneme za nějakou hru? Ne. Hele, takže tohle je pro dnešní video vše. A mějte se krásně a šťastný a veselé Vánoce. Jo, no, přejeme, no. Možná už je po Vánocích, než to my vydáme. Což No určitě. bude, ale natáčíme to na Vánocí, takže šťastné a veselé Vánoce. A mějte se krásně zdraví. Krásný Knedlové Vánoce. přozelo a svíčková. Já nejsem svíčková, to je jedno. Kam mě to nejde, stop. Dobrý, takže čau. Čus.